hudebním a vlastně i trošku tanečním umění kapely Mandraže si teď budeme povídat o bojovém systému Krav Maga. A to se dvěma instruktory, Martinem a Michalem Strouhalovými. Pánové, my jsme si v prvním vstupu ukázali první základní techniku, která byla vlastně na to, abychom se ubránili, když nám někdo takhle zezadu jako šáhne na rameno. Když ti bude chtít jenom popravit tašku, víš, když bude padat, víš, tak dostane. Tak dostane. Ale pojďme si ukázat ještě tu druhou, kterou jste pro nás měli připravenou. Dobře, tak začneme tím, že ukážeme ještě tu první, aby viděli ten rozdíl, protože rozdíl je mezi agresorem, když to tak řeknu, někdo je větší, někdo je vyšší, menší a tak dále, takže ta ruka by nám při tom otáčení mohla zavazet, takže to ukončení té techniky je víceméně jiné. Začátek je stejný, tam se pořád potřebujeme bránit a krýt, protože ona ze začátku, kde sice nás ten agresor otáčí, ale on nás může chtít taky udeřit, takže právě proto se tam i kryjeme. Jo? A to je ten druhý způsob. No jak? Já ale nepoznám, když je ten člověk za mnou, jestli mám jít dolů nebo nahoru. Jednoduchý je to v tom. A jestli doprava nebo doleva? Jednoduchý je to v tom, že já teďka, když se budu otáčet pomalu. Ano. A Martin mi tu ruku nechá tady a já na ní narazím, tak se o ní můžu opřít. Pokud ji bude mít moc dole, tak tady ucítím volný prostor. Musím mít jak kdyby instinktivně. Aha, jo. Aha. Není důležitý se otočit a hnedka reagovat, ale důležitý je, abych nejdřív vyhodnotil situaci a víceméně doteky těla zjistil, kde ten agresor, jak má postavený tělo a já na to reagoval. To je jenom otázka tréninku, nic jiného. Teď jsem to chtěl říct, že když vlastně něčemu nerozumíš, tak není přece nic jednoduššího, než se to naučit a než si to, víš, jako zkusit. Tak jo. Soně. Tak jo. Rozumíš si, pěkné, křehké děvče, půjdeš z disputéky, půjdeš ze šantánu, někdo tě čapne. Pomalu. Jo, prosím, pomalu. Já nemám na ně čapat já. Ne, uvolnit se, jo, jsi moc tuhla, takže se uvolni. Ano. Tak, přesně, tak, jak kdyby chtěla tancovat, není to nic jiného než tanec, jo, tak, přesně, tak. Bratr tě otáčí. Jdu loktem. Ne. Kryju si hlavu. Ano. Jak Makarena, znáš to, jdeš z diskotéky, pamatuj tak. Si, Makarena. A tady nahoru nemůžu, takže musím jít dolů. Ano, ruku semka a teďka nohu si nechat zde. A teď se jenom bokem celá otoč. A mám ho tady tak, a zatlať ho. Ano, a touhle rukou. Jo, takhle. Tak, a odhoď ho. Tak, super. Hustý. Soničko, hustý. A teď ještě jednou a rychle. No to asi ne, no. Ale základ teda je krýt si tu hlavu. Ano, to je úplně tak. To nejzákladnější. Takže když on na mě šáhne, tak já tou rukou, která je na jeho straně, si kryju hlavu. Přesně tak. Se to v tebe asi schová, takže důležitě úplně se tam zabalí. Tak, pomoc! Dolů, dolů. Jenom si narychlo, pokud můžem, tak si jenom narychlo ukážeme, z jakého důvodu. Já, když se budu otáčet, jenom mi tam dej úder, já se tam zastavím, ale abyste viděli, jasně, kde on mě přesně udeří. Buď dám blok, normálně mě dej přímej úder, jo? Tak, jo? Ono to vlastně fakt je praktické, si tohle ukryt. Přesně, v tuhle chvíli já jsem teďka schopen se bránit, nech tam tu ruku, a můžu jít dál a můžu vlastně dělat spoustu jiných věcí a dostat ho na zem tak jako tak. Mluvíme o tom, že Krav Maga je bojový systém a já už v tom vidím, teď jsem chtěl říct ninjitsu, ne, takové ty páky a aikido. Je to aikido? Jsou to části aikida, dá se říct? Dá se říct to, že vlastně Krav Maga je jeden velký zloděj a použil, řekněme, ty nejlepší části, vyňal z určitých bojových umění. Třeba zajímavost je, že třeba my bloky používáme z kung fu, jo? Protože oni jsou prostě nejlepší. Jasně. Jo? Snažíme se volně odklonit soupeře, nechodíme, že bychom sekali nebo něco takového, ale vyloženě odklaňujeme. Jo? To znamená, že když, dej na mě direkt, že když on mě udeřuje, tak nedělám to, že bych to nějak zastavoval a chytal, ano, ale já vlastně
ho jak kdyby takhle odkloním. Yeah. Takže vy hodně využijete sílu vlastně protivníka. Přesně tak. Jak to funguje v praxi, o tom si budeme i nadále nejenom povídat, ale budeme také ukazovat v dobrém rádu na dvojce. Kluku moc děkujeme. Krav Maga zatím vypadá jako velmi účinný bojový systém, který byste se rozhodně mohli naučit i vy a nemusíte mít zrovna 100 kilo, tak jak tady kluci, ale můžete být křehká dívka, jako třeba Soňa. No, třeba mi to půjde někdy. Teď už si dáme počet.